Takže čau lidi, vítejte u nového videa. My dneska jdem pokračovat v téhle sérii a dneska si zahrajeme zase náš Minecraft svět, kde se snažíme dohrát Minecraft. Dneska budeme samozřejmě zase v cavece, budeme se snažit dát full diamond a armor a potom půjdeme asi trošku prozkoumávat. Chtěl bych co nejdřív do Netheru, protože mě bude dlouho trvat najít Nether Fortressku a já se vám asi ozvu, až budu ve světě. Takže my už jsme lidi ve světě a tady máme z minula ten opuštěný důl. Si jsem ho moc nechtěl prozkoumávat, protože tam nejsou moc nikdy dobré doly, ale jako já vím, my potřebujeme teďka hodně diamantů, ale tak to pojďme aspoň trošku prozkoumat. Ona to není potřeba. Asi si jako úplně nechci zasvinit inventář, takže vezmu jenom některé věci. Vezmu jí semínka jako do baráčku budoucího. Třeba se budou někdy hodit, možná. Já beru vždycky všecko. Jsem prostě shromažďovač. Absolutně úplně všech možných věcí v Minecraftu, ale. A máme tady spawner na zombíky. A disk. Tak ten vezmu. Dýňová semínka. I maso vezmu, protože já vím, proč ho beru, ale ono dává hodně hungru. Tak já ho vždycky vezmu. Potom ještě vezmeme místo asi Night Visionu ty semínka, no. A já to tu budu asi chvilku ještě prozkoumávat a potom vám řeknu, kdybych našel další čestku. Takže čau lidi, už jsem tady žádnou čestku jsem si nenašel, ale mám takový jinší problém. Já teďka úplně nemůžu najít východ z tadyka. A to je trošku problém, protože tady nikde není jako kejvka, nebo počkat. Už jsem našel východ. Tak to je dobré. Tak už jsem u východu a asi už to nikdo neviděl. Tak asi půjdu potom zase, nebo teďka už asi úplně si mě nechce hledat. Já bych radši našel nějaké diamanty ještě, takže půjdeme ještě prozkoumávat kejvku a potom bych když tak ještě šel do dolů sem, takže já se vám asi ozvu, až najdu nějaký zajímavý loot. Takže jsem tady zas a už máme další diamanty, takže 4. diamant konečně další a ještě jsem potěžil různé další 2 dokonce. No takže potěžil jsem ještě nějaké orečka další, ale to už asi, to nejsou nějaké zase zlato, lapis a tak. No a já to budu tady dál prozkoumat, protože jsem našel novou část jeskyně a podle mě tady budou ještě další diamanty možná, bych řekl, a já se vám asi ozvu, až najdu další diamanty. V příští díle už asi bychom mohli i trošku prozkoumávat, protože nechci jsem být úplně zalezlý v téhle jeskyni furt. Možná už i v dnešním díle a najdeme nějakou novou lepší kejvku. Takže já se vám ozvu, až najdu další diamanty a zatím čau. Takže už jsem tady lidi zas a našel jsem další 2 diamanty dokonce, takže podle mě je zase dobrý loot, ještě to obkopu, jestli to není další. A ještě jsem našel novou velkou část jeskyně, takže určitě ještě bude to dobré video. Takže jo, a ještě jsem asi našel spawner. Další spawner! A co ještě se? Stejný disk asi. Bude mě úplně stejný, no nic, no. No tak to není úplně nejlepší loot, ale neba. Aspoň si ještě poberu kůži a to zombie maso. A potom ještě půjdu prozkoumat tu kejvku a tam
vám potom dám vědět, kdybych našel zase nějaké další diamanty. Takže já se s váma loučím a potom vám dám vědět. No tak jako... Tak lidi, už jsem tady zas a mám zas diamanty. Tady tahle kývka je fakt dobrá, ještě že jsem neodešel, protože tady jsou všude diamanty prostě úplně. To je už ani nemožné. Už máme, ani nevím kolik, už máme 8 diamantů dokonce. Tak to už si skoro uděláme armor, takže já se vám ozvu, až najdu diamanty. Takže lidi, tohle už asi bude konec z videa, protože jsem našel novou dlouhou část, prostě, kterou si necháme zase na příště už možná i vyjdem ven. Takže máme 2 staky lapisů, 8 diamantů, zlaté jabko, stak zlata, do nedru samozřejmě, stak železa, potom ještě nějaké semínka, kůži, zombie maso a prostě věci na baráček zás. A tohle je asi konec videa. Pro další video dejte like a odběr. Určitě sdílejte tohle video, ať se k němu dostane se nejvíc lidí. A určitě vyjde zase brzo nové video z téhle série a zatím čau.